Dobrý den, vítám vás v mojí malé vinotečce ve Františkových Lázních, kterou mám otevřenou 10 let. Soustředuji se pouze na moravská vína, protože jsem prostě patriot a Moravu miluju. Zvu vás na návštěvu. Místo, který by tady jako měl každý navštívit, protože tady máme nejenom dobré vínečko, ale dobrou paní Šenkýřku. My říkáme paní Šenkýřka, která se rozdává svůj úsměv, srdce, která každýho polaská a je opravdu příjemná. Má ráda lidi. No, tak Zdenku máme rádi už hodně roků. Jeme a první cesta, když si dáme kufry na pokoj a jsme třeba po večeři, tak sem zajdeme hned za Zdenkou. Na to vínečko dobrý, který nám strašně chutná. Oh,
my jsme sem přišli za dobrým burčákem a skvělou atmosférou a moc se nám tady líbí. My jsme tady druhý den po sobě a přijdeme určitě zase. Zdravím z krásného prostředí, z Františkových lázní. Toho času se právě nacházíme ve vinotéce u paní Zdeničky Bačové, kde je úžasná nálada, výborné vínečko z Jižní Moravy a dnes pozvala svoji kamarádku paní Růženku, která nám tady hraje na harmoniku a všem bych vám tady přála tu úžasnou náladu. Prosím vás, kdo nezná Františkovy lázně, opravdu sem přijeďte, nejenom, že tady uděláte kus pro své zdraví, ale ta nálada je tady krásná a Františkovy lázně jsou opravdu kouzelný. Naše písnička česká.